tohle je 9 praset, který se střelilo v lesích. Zrovna jsem mu chtěl domluvit tobě, jestli jsi měl ves, abys mě do ledu střízlivý, jo, ale ne takhle, vole, mě tam nechat. Jo, tady se stále. Mě tam ožrat. Co? Tak si dej tamhle ten, ale... Mě to nechaj, říkaj. Jdeme ten. Říkáš, takhle mě tam ožrat. To si byl nesnesitelný, jak mě tam nechat.